Tak. Pan Odvárka je tady, je, tak to je dobře. A teď se podíváme na nějaký zprávy. Nový model pro českou policii teďko. Protože se ukázalo, že kuci jezdí rádi rychle, tak tohle si myslím, že je výborný. A tady je napsáno level 2, přesně tak. A můžou v tom vozit kamarády. Tohle to se týká zákazu kouření a vysvětluje to, proč letadlo s prezidentským speciál teda malinko čadí ve vzduchu. Protože vevnitř je Miloš Zeman, který tam zákaz kouření nemá. Tohle je dobrý. Toto není baby box, nevkádejte děti do této mikrovlnné trouby. Pro otevření dveří přistupte prosím až těsně k ním, nebo silně máchejte pažemi. Děkujeme za pochopení, váš Oxford Bookshop. Ale jako mám dělat, že lítám, nebo takhle? Pěkný. Zavírat ženy. A pouštět muže. Taky dobrý. Přechod uzavřen, přejděte. Hej, pokyn jako lišácký. Koření zakázáno. Tak. Oni neumějí dát ani titulek, chápete to? Úplný blbouni, no. Kanec, taky kreténi. Tak. To by bylo všechno.